Už jsme tu měli tým složený z nejlepších hráčů v roce 2019, ale kteří byli ty nejhorší. To si ukážeme v dnešním videu. Představíme si hráče, kteří zklamali, přestože v minulosti patřili k těm nejlepším, ukážeme si nejhorší hráče v roce 2019, u kterých jsme naopak takový propad neočekávali. A jeden fotbalista měl dokonce skvělý start do roku 2019, ale nakonec jeho přestup skončil spíše průsarem. A pak už tu máme samozřejmě klasické tragédy, kteří žijí pouze ze své. Jména. Já jsem Práža a vítám vás u nového videa na Fotbal Netradičně TV. Mimochodem, včera vyšlo video o nejlepších hráčích v roce 2019, takže se na něj určitě taky podívejte a nezapomeňte, že naše podcasty už najdete na Spotify, Apple Podcast a všech streamovacích platformách, takže nás určitě začnete sledovat i zde a klasicky nás všude najdete jako Fotbal Netradičně, takže naše podcasty jsou ready a čekujte to taky. Teď už ale jdeme na tu nejhorší sestavu v roce 2019 a začneme brankářem a ono je to hned trochu smutný já byl dlouhou dobu jedním z nejlepších brankářů na světě, ale v posledních dvou letech šel extrémně dolů. V roce 2019 dopustil dokonce šesti hrubých chyb, které vedly ke gólu. Žádný brankář Premier League na tom nebyl hůře. To je naprosto tragická statistika, samozřejmě měl zde i zápasy, ve kterých předváděl vynikající výkony, ale konzistentnost u ní chybí, respektive chybila a bohužel šel výkonnostně hodně dolů. Z nejlepšího brankáře spadl až na úplné dno, stejně jako Manchester United. Je to sice krutý, ale taková je realita. Pro Dechu tohle byl nejhorší rok v kariéře. Respektive, ono se říká, že když přišel do Manchesteru, tak dělal chyby a tak dále. A reálně ani v té první sezóně neudělal šest hrubých chyb, jako to udělal v tomhle roce 2019. Takže pro Davida určitě nejhorší kalendářní rok v kariéře a uvidíme, jestli se z toho dokáže v roce 2020 zvednout. Protože kvalita to určitě má, o to dokazuje. V některých zápasech ale je potřeba se vrátit k tomu, aby výkony byly nadále konzistentní. Na pravém beku nemůže být nikdo jiný než Lichsteiner. Rok 2019 začal v Arsenálu, ale momentálně nastupuje v německém Augsburgu. To, co předváděl v Arsenal, byla naprostá tragédie. Minulou sezónu patřil k nejhorším hráčům Premier League a celkově si o moc lépe nevede ani v Bundeslize. Nastupuje relativně pravidelně, ale v 35 letech už absolutně nestíhá a je to vidět čím dál více. Augsburg se momentálně drží v Bundeslize na desátém místě, ale švýcarský obránce je spíše přítěží. Vzhledem k tomu, že má smlouvu jen do konce letošní sezóny, tak neočekávám, že mu ji prodlouží a spíše si myslím, že buď kariéru ukončí, nebo se vrátí domů do Švýcarska. Uprostřed obrany bude jeho bývalý spoluhráč Arználu Sokratis. Obrana Arználu je naprosto otřesná a právě řecký obránci by měl být jedním z lídrů celé defenzívy. Spíše to však vypadá, že je lídr, který klub táhne dolů. V 31 letech nemá ani potenciál se zlepšit, takže v něm budoucnost reálně nevidím, navíc momentálním výkony klubu nijak nepomáhá. Obrana Arsenalu je naprosto katastrofální a Sokraty si toho jasným důkazem. Věřím tomu, že se ho Arteta snad zbaví a postupně začne tvořit nový arzenál okolo jiných fotbalistů. Kolegou uprostřed obrany mu bude dělat i jeho klubový spoluhráč David Lewis. Zkrátka obrana Arsenálu je naprostá tragédie a dokumentuje to i fakt, že celou stoperskou dvojici obsadili právě hráči Gunners. Přestup se jsem kritizoval už v létě, protože mi to nedávalo vůbec smysl, prakticky z žádného pohledu, za což jsem od fanoušku Arsenálu schytal kritiku, protože to už to jako klasicky brali útok na Arsenál, ale není v tom reálně nic osobního. Pouze vidím problém, tak na upozorním právě proto jsem v létě kritizoval přestup Luise, což zpětně můžeme označit jako správnou obavu a moje předpověď se naplnila. Pokud vedle sebe Luis nemá lídra, tak dělá chyby, předvádí nevyrovnaný výkony a zkrátka to není stoper pro velký klub. Znovu doufám, že Arteta využije jiné hráče, přestože vzhledem k technickým schopnostem mu dávám větší šance než Sokratisovi, ale v ideálním případě samozřejmě by ani jeden nemá v základní sestavě co dělat. Jo, měli by toho nahradit mladšíma a typologicky úplně jinýma hráčima, na kterýma aspoň v budoucnu se může spolehnout, nebo teďka něco začít budovat, protože tahle sezóna je pro Arsenal stejně ztracená, ale můžou aspoň budovat do budoucna. Levého byka zaujme Ricardo Rodriguez z milánského AC, pravděpodobně nejpomalejší krajní bek na světě. Snad nikdy jsem neviděl krajního obránce, který by byl takhle pomalý. Podobně rychlostně nedostatečně vybavení hráči z pravidla nastupují uprostřed hřiště, ať už na stoperovi nebo na pozici defenzivního záložníka, ale na krajního beka je Ricardo naprostá rarita. Zároveň jeho přihrávky v drtivé většině případů nejsou směrem dopředu, ale hraje na jistotu ke stoperům, takže nevidím prakticky žádný přínos v jeho nasazování do základní sestavy, což ve finále také dokumentuje ligovou pozici milánského AC. Prvním hráčem uprostřed hřiště bude jeho spoluhráč z milánského AC Kesí, a ne střední záložník, kterému překáží míč. Jo, to už jsme někde slyšeli, Mr. Fellaini. Samozřejmě Kesí je typově úplně jiný hráč, ale mají jedno společný. Překáží míč a nejsou rádi, když mají míč na noze. Kesí má sice skvělou fyzičku, dokáže míč skvěle vyvést, vyhrát osobní souboj, jenže poté neví, co má s míčem dělat. I když míč vyveze, tak ho prostě celou akci poté zazdí finální přihrávkou. Celkově jeho práce s míčem je naprosto otřesná, což dokumentuje i první dotyk, který vypadá jak u hráče někde z A třídy. Společně s ním bude uprostřed hřiště naprostý opak Matič z Manchester United, který je na tom sice technicky skvěle dokáže konstruktivně rozehrát, ale na rozdíl od Kessy ho vůbec neběhá a prakticky v posledních dvou letech naprosto rezignoval na jakýkoliv pohyb. Jemu by dokonale vyhovovalo, kdyby se hrálo v chůzi a nikdo by nesměl běhat. Poté by se pohyboval stejně rychle jako všichni ostatní, ale v reálném fotbale je tohle špatně a bez pohybu nemá prostě šanci se prosadit. I proto vypadl ze se základní sestavy Manchester United, kam se nevrátil ani při dlouhodobém zranění. Pokby. Pokud neodejde v lednu, tak v létě jeho odchod z Manchester United naprosto 100%. Paradoxně, kdyby se spojila Kesiho fyzička a Matyče práce s míčem, přihrávky a celkově všechno, co se týče technické fáze, tak si myslím, že by to byl skvělý fotbalista, vynikající defenzivní záležník, ale bohužel realita je někde jinde. Matyč neběhá, Kesi neumí s míčem a proto jsou oba v nejhorším týmu roku za rok 2019. Pravé křídlo zaujme další tragéd z United Andreas Pereira. Je pravda, že často nastupuje také uprostřed hřiště, ale já ho mám spojeného s pravým křídlem z úvodu sezóny, kde předváděl až komické výkony. Rozhodně to nemělo nic společného s vrcholovým fotbalem. Nulová rychlost, kreativita nebo představivost, ano, všechny tyhle věci naprosto chyběly. Zkrátka posouvač míče, který si navíc myslí, že je Iniesta, takže kromě toho, že přihrává na 2 metry, je schopný ještě míč ztrácet nesmyslnými kličkami, který mu z většiny případů nevycházejí. A hlavně v prostorech, kdy prostě nemůžete kličkovat, protože potom vás čeká nebezpečný protiútok. Ničím nezajímavý průměrák. Jeho nasazování má asi stejný smysl jako v úsměv po prohrách. Akorát fanoušky United vytočí, stejně jako výkony Pereiry. Pozice ofenzivního záložníka už je naše klasika. Legendární Mesut Ezil a nepochodící mistr, a podle posledního rozebrána i další průměrák. U Ezila všichni víme, kam ta kritika bude směřovat. Neběhá, nesnaží se, ale v poslední době už ani nevytváří šance, takže zkrátka nedělá vůbec nic. Zbytečný hráč, který je ale vzhledem ke svému platu naprosto neprodejný. Běhal naposledy někdy před pěti lety, přesto patří k nejlépe placeným hráčům v celé Premier League. Jako, ne že bych chtěl něco říkat, ale někdo tady už tuhle extrémní smlouvu kritizoval hned po, respektive už před jejím podepsáním, kde byl Ezil oslován, že v Arsenal zůstane, že se okolo něj postaví nový tým, bla, bla, bla a tak dále. Od té doby se ale nic nezlepšilo, naopak šel herně ještě dolů a to jsem si myslel, že už byl tehdy na svém dnu. I na levém křídle bude starý známý, tentokrát Alexis Sanchez. Z bídy v Manchester United ho sice vysvobodil milánský Inter, do kterého si ho vyžádal Antonio Conte, ale kvůli zranění příliš velký dojem zatím neudělal ani zde, a odehrál pouhé tři zápasy. Vzhledem k tomu, co ale předváděl v první polovině roku 2019, není pochyb ani o tom, že do sestavy nejhorších hráčů za tenhle rok patří taky. Bez něj už by to bylo i trochu podivný, že by v téhle sestavě chyběl. Uvidíme, jestli se zlepší příští rok, ale pokud se neprosadí ani v Interu, tak jednak nevěřím, že mu nějaký jiný velký klub dá ještě šanci a zároveň víme, kdo by se tady mohl objevit i příští rok. Ale nechceme předbíhat, dáme Alexisovi taky šanci. V útoku nastoupí kometa minulé sezóny série a polský talent Piontek. V lednu si vysloužil přestup do milánského AC, ve kterém měl fantastický úvod do angažmá, když stříl jeden gol za druhým, jenže postupně wow faktor z přestupu odešel a zapadl do průměru. Fyzicky sice skvěle vybavený útočník, ale při osobních soubojích často padá, přihrává fauly a doufá, že mu to rozočí pískne, kvůli čemuž AC často přijde o míč protože mu tyhle pády už rozhodčí prostě nežerou. Zároveň má problémy ohrozit branku, zkrátka chybí v klíčových prostorech, když už přijde kvalitní center. Pohybuje se všude možně, jen ne v malém vápně, odkud padají góly. Když už se do šance dostane, tak ji často zahodí. No, a jak by vypadal váš nejhorší tým za rok 2019? Případně, Koho byste z mých hráčů v téhle sestavě měnili? Napište klidně vaší sestavu, nebo kteří hráči si podle mě nezaslouží být v téhle nejhorší sestavě roku a dopište k tomu určitě i důvod, proč. Dejte mi to všechno vědět do komentářů a zároveň připomínám, že nás najdete na také na Spotify, Apple Podcast a dalších streamovacích platformách, kam dáváme naše podcasty. Ať už rozkecána nebo mini rozkecána z hosty či reakce na aktuální téma. Pro dnešek už je to ale všechno, tak se mějte přesně tak, jak chcete a zatím ahoj ahoj.